Byl poslední speakerni, poslední vystupující odvážlivkyni, Koky. Poprosím Koky, aby mě tady zachránila na stage. Já pustím znělku, doufám. Ne, klidně tady už zůstane, jenom si musíme poslouchat znělku. Vy můžete zatleskat. Já bych mezi tím poprosil, Vojto, budeme potřebovat jednu židli. Tak, tady nainstalujeme židle. Jak to budeš potřebovat? Proti sobě. No já toho člověka musím vidět. Takže než představím Koky, tak radši nebudu říkat, o co půjde, ale potřebujeme dobrovolníka. Nebo dobrovolnici. Já chci dobrovolníka. Mě to baví, že chlapi se takhle moc nedělají to. Tak kde? Támhle? Uprostřed? Tak pojďte. Pojďte uprostřed a já zatím, Koky si to zatím připraví a já o ní něco řeknu. Když tak, kdyby to byla blbost, tak mě zaraž a řekni keci, jo. Takže Kateřina Koky Mlinková chtěla být fashion fotografka asi. Nebo fotograf? Fotografka. Jo, fotograf, jasně. Fotograf si chtěla být, jasně. Věnovala se make-upu a sociálním sítím, takže tady... Tady poprosím, jak se jmenujete? Honza. Tak Honzo, tady zaujmi prosím místo. Koky má radost. A potom Koky tady čtu, že jsi měla NYX Makeup Award, si vyhrála. Jo, to je makeupová soutěž, která vlastně, ona vznikla v Americe, protože ta značka, která to pořádá, tak je americká. A já jsem v té době nedělala žádný YouTube, nebo moc jsem jako dělala make-up spíš jenom tak pro sebe a dávala jsem se na Instagram a pro nějaký shootingy jsem líčila hodně extravagantně a měla jsem v té době už jako nějaký followery a kamarádky mě hrozně dlouho přemlouvaly, ať se tam přihlásím, že by to bylo strašně jako super a tak jsem si řekla, že jo, protože mi to všichni říkají a pak mi i sam Nix napsali do directu na Instagramu, ať se přihlásím. Tak jsem si řekla OK. No a vlastně... To už jako je ta prezentace? Já myslela, že jako vysvětluju jenom ten pojem. Aha, jo, dobrý. Tak, mám ti to dělat já, nebo budeš to dělat? No já, pak, já, ale já nevím, jak to bude s mikrofonem. Tak já to budu to... Já, protože nemáte takovej ten takhle? OK. Ježíš, to jsem já. Já jsem ji tam dala, protože jsem si myslela, že jsem jako hezká na té fotce. No, ale to je jedno. Ta soutěž prostě je velká, já jsem ji vyhrála, odjela jsem do LA, tam jsem jakoby, tam jsou takový ty lidi, kteří mají jako miliony na YouTube shlídnutí a já jsem neměla ani YouTube v té době a byla jsem jako, že jsem YouTuberka roku zvolená. A já tam přijela, nikdo mě neznal a říkám si, sakra, jo, já totiž nemůžu líčit, já u toho ještě mám líčit totiž. To bude moje role, jo? Já bych chtěla dělat glitry, můžeme? Sundáte si prosím brýle? To je totiž moje nejoblíbenější, já totiž dělala i výstavu s glitrama. Já jsem fotila nahý holky v glitrech. No, ale já nevím, o čem mluvíte. To jsou třpitky, to se jako třpití. Já vás pak odlíčím, ano? To je lákavá nabídka. Ale zbytek už bych si neslíkal, jo? No a já jsem si jakože, abych to všechno potvrdila, že jsem jako fakt ta youtuberka roku, tak jsem začala tenhle rok točit taky YouTube, ale já moc neumím mluvit a neumím se prezentovat a ona, až uvidíte tu prezentaci, tak si vlastně zjistíte, že proč tady jsem, protože já jsem úplně typický člověk, který by tady jako měl být, protože já jsem stáhla fotky na Google a přitom mám hezký Instač a mám tam všechny fotky z toho LA a i fotky, které dělám já, ale já jsem je tam nedala, protože si prostě jsem si řekla, ježiš, mějte nějakou prezentaci, tak to tam nasolím nějak a pak jsem přišla a říkám si, ježiš, ty lidi mají hezký prezentace, mají svoje fotky a já přitom můžu taky, ale no. Dobrý, takže já začnu a u toho budu říkat teda ten můj fuck up, protože ten se netýká vůbec této soutěže, jo. Já to budu posouvat, jo, nějak. Jo, a kdo jsem? Takže já jsem vizážistka.
já dělám make-up, ale mě to strašně zajímá, jak by si měla u toho víc věcí, ještě abych byla slyšet, jo. Takže jsem vizážistka a hrozně ráda bych chtěla, aby se tady jako hlavně v Čechách posouvaly hranice, protože víte co, já jsem odmaturovala na podruhý, vždycky jsem byla blázen, vždycky jsem měla odholený v obočí nebo něco a vždycky mě jakoby nějak jakože neměli rádi a já jsem chtěla všem ukázat, že nejsem jako špatná, že jsem jako divná nebo oholený v obočí mám nebo cokoliv, že nejsem třeba jako pankáč doopravdy. A... tak už na to jdeme, protože já už jsem začala se říkat, že by to bylo fajn, kdybyste měla ty glitry. Zelený vám dám, taky krásný. Tak, je to takový odstín smaragd, že jo? No, takže, každopádně... Ježiš. Každopádně. Tak proč tohle všechno dělám? Je kvůli tomu, že tady chci posouvat hranice a chtěla bych, aby se mezi lidi dostalo všechno, co je jako zábavný. A já jsem kdysi jako vizážistka dostala nabídku jet do... ještě nad Oslem v Norsku ke Kristiansund a myslím, že to je z U, já to mám pak vykérovaný na noze, tak se můžeme to podívat. A jestli jsem to řekla správně, jo. A já teď dávám takový primer, jo, tak abyste viděl, co dělám. To nalepí ty třpitky na to očičko. Ono už to začínalo jako blbě, protože já jsem tam měla, on se mě vybral nějaký pán na internetu, ale přes můj, jako, ne, to není on. To ještě není on. To ještě není on. To ještě není ono, jo. No a protože mě viděl na kamarádčiným Instagramu a že oni chtěli tetovací salon, chtěli propagační materiál s nějakýma jako krásnýma holkama a tak jsem dostala nabídku přes tu kamarádku, jakože bylo to korekt, jako já jsem... Já už mám hodně zkušeností s těma nabídkama. A to... A tohle bylo v pohodě. Takže jsem... A tohle jsem přijmula, bylo to za dobrý peníze. A já vám řeknu, za kolik to bylo, protože pak se to stahuje k tomu příběhu celému. Bylo to za 10 000. A měla jsem být modelka a vlastně měla jsem ještě líčit jakoby ty slečny, které byly další focený. A měli jsme teda jít do Norska, do tetovacího salonu, který tam měl být jako propagovaný jako v Norsku a blablabla. Bla, bla. A já se totiž soustředím, tak pardon. A už na letišti, když se jede do Norska, tak kvůli počasí hodně často se zrušují nějaký lety, takže nám jako zrušili nějakých pár letů, protože do toho Kristiansundu se letí 3 letadlama a vlastně vylítáte z Prahy. Letěli jsme do Stockholmu, to je hoďka, pak jsme čekali, pak nám ohlásili, že nám jakoby nepřilítne letadlo, že někde se zdrželo, tak jsme tam čekali 2 hodiny. Pak se letí dalším letadlem do Osla, to nám potom v Oslo, kdy jsme teda byli, tak to nám potom taky zrušili, tak jsme zase čekali další hodiny a nakonec jsme... Ježišmarja, to je strašně náročný. A nakonec jsme teda dorazili teda toho Kristiansundu, to bylo všechno v pohodě. Dostala jsem se na hotel a a byli jsme tam vlastně, celkově jsme tam měli být 4 dny. A ten druhý den se mělo, ne, třetí den se mělo fotit a čtvrtý den se letělo pryč. Takže první 2 dny byly takový, jako jsme koukali na salon, koukali jsme na to, kdo nás bude fotit a kecali jsme tam s lidma, spíš takového poznávání všech těch jako lidí. Takhle to prostě funguje jako na foceních, jo. A to bylo v pohodě. No a pak se teda fotilo, to bylo taky fajn, tam vlastně jako... Já jsem vlastně ještě během těch, potom vlastně po tom focení ten večer, kde jsme to dofotili, tak jsem dostala peníze a já jsem měla jako strašně skvělý nápad, že se nechám za ty peníze skérovat a tak jsem byla v tetovacím saloně, tak tam do Norska tak se dostanu jen tak, že jo. Tak jsem si říkala, OK, dám si kérku, dám si tam můj nejhezčí fotku ever, kterou mám a budu ji mít prostě na lejtku v mega velkém formátu, bude to super. Takže, protože ona v Praze, kérka za 10 000 je třeba takhle velká, jako jo, a za trojku je třeba takhle velká. Tak jsem si říkala, tyjo, to bude, tak já vám ji ukážu.
Takhle vypadá ta kérka, jo. Tady je to, jo, tam je to KSU, je to Christian Sun, není to Sant. No a každopádně je takhle vejš, jo. A tak jsem se jako nechala potom focení skérovat a já sedím na tom lehátku a ta moje kamarádka mi říká, hele, Kokino, víš, kolik stojí kérky třeba jako v Norsku? A já říkám, no tak to je vlastně pravda, když jakoby salát v Norsku, který stojí u nás stovku, stojí tam skoro 5 kilo, tak jsem si říkala, OK, to asi nebude úplně jako sranda. No, to velikost té kérky, co máš, tak stojí tak třeba pade jako. A já, aha. A teď už mi tam kéroval ty linky a já tam tak sedím. A aktuálně jsem měla na účtě třeba dalších 10 000, tak jsem si říkala, to je dobrý. Takže já tady jakoby utratím, jako já vlastně to nemám. A ona říká, hej, seď, to nechci dokérovat, pak to domyslíš. A tak sedím, nechala se dokérovat. A on to byl nějaký týpek z Brazílie, který, ono totiž do Norské, nebo ono tam jako jezdí lidi zbohatnout. Já jsem tam teda taky si myslela, že jsem jako jela pro peníze. Ale nakonec ne. No a takže tady ten týpek tam mě potetoval. Nakonec mi řekl, že jsem kamarádka majitele toho salonu, že mi to dá jenom za 6, že to je jako v pohodě, tak říkám opět, super, děkuju. Tak jsem mu dala část těch peněz, co jsem tam vydělala. No a teď už může být ten druhý obrázek. Jo, já jsem to tam chtěla dát, ono to je, proč se to podělalo, je to vlevo, ale mně přišlo, že by bylo hezký, kdybyste viděli, jaký tam byly mužský takový typově. Že by se vás to mohlo jako pobavit, že to je, no, tak takovýhle pán. Takovýhlema lidma jsme se tam kamarádili a ten mikrofon a to a mně se to líbilo prostě, tak jsem to tam dala. No a ten večer potom focení, potom kérování, jsme jako já jsem to nedokončila vůbec. Já už jsem se, je to hrozně jako blbý. No, já mám udělat ještě rtěnku, jo? Stačí, když tak, pokud je o mně. Prosím, rtěnku. Já jsem chtěla i řasy, ale tak rtěnku jenom, jo? Oranžovou. Oranžovou vám dám. Tak. Dobře. Tak. Kde jsem to skončila? Jo. Ten chlap. Ten tam nehraje moc jako roli, jo? To je takový obrázek, se to líbí prostě. Ale každopádně, tam jsme potom focení jako úspěšně, já jsem pak byla ráda, že jsem za tu kérku nedala hrozně jako moc peněz, takže jsme to všechno jako zachlastali, což mi teda vlastně hrozně mrzí, že to vlastně může jako alkohol, ale je to tak. A tak jsme popíjeli a prostě jsem byla hrozně zlitá. A dostala jsem se nějak na hotel. Nejhorší na tom je, že jsem měla stávat v 7 ráno. A já jsem nestala. A mě ulítlo letadlo. A to je další... co mi to vzdalo. No a nejhorší na tom je, že oni mi vlastně proplatili cestu, všechno. A já věděla, že ty letenky třeba stojí klidně 20 000. A já s těma penězma, s těma 13 000, s tou trojkou v ruce a v tom desítkou na tom účtu jsem si říkala, a dostávala jsem takovou jako paniku, že jsem si říkala ráno, jak jsem se zbudila a volám tý mý kamarádce, ona totiž tam pak dělala nějakou manažerku toho salonu a já jsem jí volala. A úplně jsem si říkala vlastně, že jsem úplně debilní, jak funguji totálně extrémně spontánně a že celý můj život se odvíjí úplně stejným způsobem, ale že tak on to přesáhlo absolutně nad moje očekávání a že prostě každopádně jsem v prdeli, že sedím na posteli v hotelu, kde už mi končí prostě jakoby ubytování. Nemám prachy na letenku a že jsem úplně v píči, že jsem si zapadila tu kérku. Takže ona mi řekla, hele, pojď za mnou do toho salonu, prosím, dělám si všechny věci a pojď. Tak já jsem se zbalila, úplně jsem tam byla úplně, no, šílená, šíleně jsem se cítila. Ona mě peč čumí a řekla mi, tak se pojď podívat na letenky, kolik stojí, něco najdeme. A já, ty vole, ale já mám jako 10, chápeš? A ty letenky stojí mega ranec. Takže jsme koukali na letenky a letenka, na kterou bych já měla, byla až asi za měsíc. Takže to bylo blbý, to nebyla jako varianta. Já jsem musela domů, protože jsem měla další kšefty v Praze a podobně. Takže
jsme koukali jako nejbližší datumy, které odlítaly aspoň třeba za 3 dny a ty byly třeba za 25, což jsme vůbec jako nedávali. A abych tam byla třeba jako do konce týdne, tak to stálo 20 tisíc, což jsme si říkali, že bych možná nějak vyřešila, že by si tam od někoho jako půjčila peníze. A tam byl jeden kluk, který bydlel dřív v Čechách v tom salonu, tak jsem za ním přišla. Říkala jsem mu tu story a on mi řekl, že mi ty peníze půjčí, protože ten majitel, který má ten salon, byl hrozně rád, že jsem přijela. A teda on už pak ten den nebyl, protože on pak jel do Osla, takže on to nemohl mi říct. Ale říkal mi, že byl hrozně šťastný, že jsem tam byla, že by měla jezdit častíc a že mi ty peníze jenom kvůli tomu dá, protože on měl depresi, on byl alkoholik. Proto mě opili. No, takže vlastně on za to mohl. Ale a ten mi vlastně, no, to je jedno. Takže tak všechno to, prostě toto může on, že mě opil. A to a tak mi řekl, že mi dá 10. Tak jsme se domluvili, to bylo v pohodě. A to je už ten druhý, to už si to jsou ty peníze v záchodě. A to a já jsem nakonec teda jela až na konci týdne a měla jsem teda sebou foťák a já jsem studovaný fotograf, takže jsem si řekla, to jsem tam nevyplnila. Myslím, protože já tam bylo, co mi to dalo, myslím, jo. A teď jsem si uvědomila, že mi to dalo, že jsem mohla fotit a jako, že jsem si dala jako dovolenou. A tak jsem tam chodila po těch fjordech a užívala jsem si ten oceán a vlastně to bylo docela hezký, mám kérku. No a řekla jsem si, hlavně ať jsem šťastná, nechám tam rance, ale takhle to prostě jako beru. A no a prostě jsem se poučila každopádně tak. Já jsem totiž strašný vemeno, já jsem fakt strašná. A moje mamka to jakoby ví. Ne, tako... Ale vždycky mi říkala, ať to prostě dávám. Ať to všechno vždycky jako dám. A ať jsem hlavně šťastná. Takže asi tak. Ještě tu rtěnku. Jo, ještě tu rtěnku. Ne. Takže já tady měním prostě... No, vlastně nebudu chlastat, když pracuju, no. A hlavně ne v zahraničí. Že to mám úplně strašně se toho bojím, strašně. Protože když jsem byla v tom LA, tak já jsem se tam taky docela jako vyuchala a pak jsem si vzpomněla na tady to Norsko a viděla jsem si tam v těch koktejlových šatičkách. A vidím tu kérku a říkám si, Ježíš, hlavně prosím tě, se nevožer. Takže asi tohle je moje životní ponaučení. Ještě doděláme teda rtěnku. A... Já to asi vyfotím a hodím to na Instač, ne? Ne? Tak ne. Ne, radši nefotit, prosím, jo? Ne. Ne, děkuji. Prosím, aby se sama chtěla vyfotit, můžu? Vyfotíte nás, prosím. No ale fakt, jako vám to sluší docela. Já si myslím, že to je dobrý. Tak já bych poprosil, kdo si myslí, že to pánovi sluší a zatleská. Já tu společnou fotku udělám, my ji nezveřejníme nikde. Takhle. Super. Já teda ještě jednou bych poděkoval za odvahu. A ještě tam máme pivo, tak pojďme, tak to si zaslouží 2 piva minimálně. A já děkuji Koky, že stylovým způsobem zakončila dnešní Fuck Up Night, co se týče spíkrování, takže ještě jednou poprosím o potlesk a velmi děkuji.